Jo! Zabit! Zabit! A pojď, rotačák! Tak takhle se na to musí... Easy. Naposled slyšíte praskající oheň v pozadí a mě takhle ještě před intrem, protože vám už podle mě naposled říkám, že mi zbývá nějakých 180 tisíc odběratelů do 180 odběratelů do 100 tisíc, takže si myslím, že tady to je už fakt jako poslední je prací taková vsuvka, která je na začátku videa. Už možná teď se raduju, jak tady to video vydávám, nejsem si vůbec jistý, každopádně bude i reakce na to, tak vám či nebude to bráno jako speciál, to bude něco jiného. A pokud tam ještě není těch 100 tisíc, zkuste ho tam dát a díky tomu se stanete ještě součástí 100 tisícové komunity. A teď? Je to všechno fake, ale i tak to poslechněte pln zdík. Už vás nechám do videa jít! Tak to je hustý, ty vole. To audio, jak to bere, jak to tady nahrává, že jo, tak jak vidím tu lajnu. Úplně mimo téma. Vítám vás tady u dalšího videa a dneska to bude speciální videjko, protože poprvé v životě se tady na videu koupíme, se dá říct, novýho brawlera, který vyšel, myslím, že včera od té doby, co tady to točím. Pokud tady to vy vidíte v ten den, kdy jsem to vydal, tak to vyšlo asi 2 dny dozadu. Teda budu se snažit, možná 3 dny. A tím novým brawlerem je Karl. Je to tedy, myslím si, že super rare. Asi, počkat, momentos, tady je super rare, ne? Jo, mám pravdu. No, jsem. Dneska se ho tady určitě koupíme, vyzkoušíme v tomto videu, co umí a neumí. Vlastně je to zase úplně odlišný brawl ode všech a to je tím, že má takzvaný, dá se říct, bumerang, když to není bumerang, je to kladívko nebo krumpač, nejsem jistý, který hází a on se vrací, jo, a můžete ho použít vždycky jenom, když se pak zase vrátí, tak ho zase hodíte a zase až se vrátí, tak se... A nemyslím si, že bude úplně špatný, protože jeho abilitka se mi například strašně líbí. Podle mě bude s tou abilitkou strašně OP. Uvidí. Necháme se překvapit ve hře. Každopádně nemáme na to gemy, tak víte, co musíme udělat. 180 gemů nám bude bohatě stačit k tomu, abychom vlastně koupili Karla a ještě ty powerpointy potom, jo, chci si ho nechat vylepšit. Doufám, že ty powerpointy budou platit tady na Super Ray nebo na vlastně na tady toho Karla. Jdeš do prdele. Jo, dobrý, už jsem se lek, mám gemy. Jinak ještě než se ho koupíme, tak tady máme nějaký 126, takže si myslím, že jsme na dobré cestě. Jde to celkem rychle, rychleji než jsem čekal a těch 1000 boxů tu bude určitě 100% minimálně 500. Jo. Co to kecáš? Už jsme více jak v 1/10, což je úplně bombasticky úžasný. Jinak mám 3214 pohárů, už mi to jde těžce, je poznat, že jsou tam prostě zase lepší a lepší hráči. To znamená, že já taky musím být lepší a lepší hráč, jinak bych tady nebyl. Nebudu toho kecávat, hele jo, vezmeme si tady toho novýho braulíka. Karla? Je to vlastně takový ten pojízdný vozíček, ale už nám tady se točí kulatí a je to vlastně týpek ve vozíčku, vlastně přes helmu má brýle, zuby... pořádku jak robot, jo, takže je to takový dvoustranný krumpáč, čtyřstranný krumpáč, který vchází a on se vrací a je ve vozíčku, který je učený na koleje a nemá kolej a řídí to asi neviditelnou pákou, nevidím tam nic. Jo, je tam páka, pardon, tak aspoň něco pozitivního. Jdeš do prdele. Máme tu free box, ten si jednoznačně otevřem, takže aspoň dneska v tomto videu nebudeme bez boxu, vlastně i v dalších videích. Tady máme 185 powerpointu on any blower. OK, tak to bude jednoznačně Karl. Já už jsem se lekl, že ho tady nemám, já jsem jenom přelítl, co jsem celý já. Karl, je. Yeah. Je to tak, powerpoints to Karl, 185 to je na nějaký 3 upgrady, aspoň, doufám, power 4 aspoň, nebo vůbec špatný. Takže jdeme sem, Karla si najdeme, je zde tady, takže se jdeme do upgradeovat. Doufám, že i na to budu mít tady prachy, že mi nějaký zbyly z minulého openingu. A tedy vyšlo nám to pěkně. 140 goldů, mám ještě 214 a na páru pětku, tak jsem se dokonce spletl. Ani trojka, ani čtyřka, ale pětka. Nice, tak toho si ho hned vezmeme a už jdeme na hry, prostě nebudeme to zdržovat.
Dáme si zatím duo showdowny, teď když mě někdo vyzve, bude mít štěstí, přijmu ho a bude ve videu. Nebo dáme si zatím solo showdown, jsem zvědavej, zkusíme si ho testovat, nechci kazit ještě tak spoluhráčovi skore jeho. Showdown je plno kárů, nevím jak ostatní eventy, toho jsem se ještě nevšiml, ale je tu toho plno kárů, to jako jo, protože je to nová kartička, nový brawler, pardon, jsem se zase splatl, takže to chtějí vyzkoušet všichni. Tady ten vod, jo, ten druhý Karlo. A vidíte, má tu jenom jeden bar a to je vždycky, když se mu vrátí to kladívko nebo ten krumpáč, tak to může zase hodit, jo. Pokud se to odrazí takhle ze zdi, tak se mu to vrátí dřív, že jo. Samozřejmě to jde přes čestky. Já si myslím, že když bude házet takhle ty bumeranky, tak je v tom celkově pomalejší, jako nebude dávat tak často damage. Otázka je, jak moc bude používat právě ten bumerang třeba do té zdi, protože když to hodí do té zdi, ještě to jednou ukážu, tak se mu to hned vrátí a má to rychle nabitý, že jo. Ale má málo HPček celkem ten můj na to, že má power 5. Já jsem ti trošku. Pojď se. Thank you. Jsem mrtvej, protože měl 4 powerpointy a tohleto se neměl šanci uhrát. Každopádně jsem skončil 6 plus 4 párku. To je slušný. A vy to tedy neslyšíte, ale sekl se tam asi ten krumpáč, jak lítá. Jeho zvuk tedy. Je to hustý, no. Tady mi to strašně připomnělo, to je Exika, když vycházelo Exika. Ona se sekla ta sekera, prostě ona odletěla a on tam stál do nekonečna, dokud nezemřel. Nevím, proč mi to strašně připomíná Exika takhle z Clash Royale, ale okej. Okay. A na první hru jsme v plusu, tak jako prostě. Wow. Ale teď už jdeme zase víc hrát, trošku jsem to vysvětlil v první hře. Hej, máme Česku. Vyplatí se třeba takhle, když už na tu Česku půjdu z této strany, kde je naproti Česce ještě zeď. Abych to rychleji ničil, aby se vlastně rychleji ten krupáč vracel od té zdi. Dosah je celkem velký, jako to se musí nechat. A je to zajímavé. Zasáhl jsem o mě taky, ty kokos. Ty pak to už asi umí hrát, jo, no, já to nechápu. V podstatě, když půjdu ještě dál, tak to bude ještě delší doba, než ten krumpáč získám. To je týpek je schován, myslím, že jsem tě neviděl. A dostal si, ale double hit si dostal, kámo. Ale to s ním tady těžký, já jsem si myslel, že to bude lehčí, jo. Ale zase má velký range, flash, dá se říct. Nevím jako no, ale je to oboustranný. Na mě je to třeba moc pomalý, ten krumpáč nebo je boomerang. Nevím ještě, jak se moc používá ta abilitka už jste viděli určitě předešlým. Zápasu, tak je strašně hustá, je nablízko, ale prostě je to takový tornádo, Valkýrie. Zase jsem chcípl! Okay. Plus 3 pohárky tentokrát sedm. A chtěl bych s ním vyhrát na viru, jako nebude to podle mě tak těžký, on je sám o sobě si myslím těžké, ale zase síla zvyku jenom, no. Je to určitě nová mechanika, na kterou si myslím všichni zvyknou opět, no. Protože v této hře musíme umět s každým brawlem perfektně, pokud chceme dosáhnout nějakého velkolepého výsledku, jako je třeba 10 000 pohárků. Na jeden damage dává celkem slušně, na to, že mám power 5, 768 a zpětná taky, takže to je nějakých přes 1500 damage. Tady se ještě vezmu takhle jednu. Vidíte, a zase se mohu střílet proti té zdi, jo, protože by to bylo jednodušší, rychlejší. No, hlavně tady ten bude fungovat na dálku, no. Nejsem si jistý, jestli by fungoval dobře ve všech eventech, jo. To klidně můžeme ještě vyzkoušet, ještě si dáme třeba jedno duo takhle. Možná tady to poslední, jestli ho tedy vyhrajeme. Ne, žádný týmování nebude, zakázáno. Teď chcípneš díky tomu. Chcípnete všichni to, ježiš. Jsem rychlejší? Tak teď mlčím jak prase, nevím jak jsem to přežil, ale OK. Teď nepřežiješ ty hochu. Cože? Kde to sebral? Pane bože, ten mě hantil jak pr... 12 seconds later. No OK, hele, jdeme další event, jo? Plus 6 pohárků, skončili jsme třetí, to není zas tak špatný. Zkusíme ještě další eventy, jak bude fungovat třeba tam, aktuálně jaký tam mám. Ož. Banáne, sorry, teď nepřijímám. Kdyby si mi poslal žádost před tímhletím útokem, tak bych ti to přijmul. Teď už, ale bohužel. Půjdu na Siege, no to si nejsem jistý, Siege je moc dlouhá hra, ale tam by podle mě nebyl zas tak dobrý. Siege si zrovna myslím, že by byl nejlepší. Bounty. No, na killy taky nevím. Zkusíme game grab, ale jo. Zkusíme ten game grab. Tam by celkem mohl jít víceméně. Že já nehraju na ty data, ty vole. O co, že už je to tam načetlý? O co, že jo. Wait, that's illegal. Jak tam mohl být 3 ze 6 a teď zase 2 ze 6 a zase 3 ze 6? Co? Co? Tak takhle dlouho jsem ještě v životě nečekal. Tohle mě nebyl bug, že už oni tam dávno hrajou a jo, pohoda. Já už to tam hodím. Má i celkem dost životu ten Karo, jo. Myslel, že bude mít podstatně méně, no. Pěkně. Já jsem ani nezabil jedno. A teď chcípnu, to mi bylo jasné, protože jsem tam moc naběhl. A teď chcípneme všichni, protože já to kazím, že jo, nejvíc. No, nemyslím si, že bude zrovna moc dobrý i na ty game graby ten Karo.
Zrovna aspoň na tady tu mapu určitě ne. Pojď sem ty Legolasy. Proč nikoho nemůžu zasáhnout? A, máš to. Já půjdu takhle sem. Ježiši, pitomá Wi-Fi na pitomý joystick, už je to tu zase. Nechte mě žít. Kam jsem to zase hodil, já neumím vůbec zázet, dámy a paní. Proč nikoho nemůžu zasáhnout? Pojď sem. Jo! Zabit! Zabit! A pojď, rotačák! Všechno jsem to teď vyhrál. Tak takhle se na to musí, on ani ten Karl není tak jakože na dálku. Ale on se uplatní především zblízka kvůli jeho abilice. To prostě já jsem hodil takový bumerang, točil jsem se, bumerang mi mezi tím přistal zase v ruce, nebo co má vůbec, jestli má ruce. Mezitím jsem si to vlastně i tím točením nabil další abilitku a zase jsem použil točení, to jste teď všechno viděli, takže paráda Starplay, no to bych se ještě divil. Takže jsme to vlastně teď všechno díky mě vyhrali, takže už na to zase začínám přicházet, jak tady to používat. To je bylo naučení pro všechny, kdo má teprve Karla krátce, bo ještě si ho teprve chystá koupit nebo cokoliv. Takže game graby jsme dali. Čau. A běžte už do už vím. Co jsem to řekl? Už vím víceméně jak na to, takže se budu teď strašně snažit v tom dujíčku. Pojď. Bouchni si do zdi, aha, tak si nebouchl do zdi, boomerang. Pěkně, nice, už máme dva gemíky. Teď jak to používat, tady je dynamik, takže toho se zdržíme. Půjdeme pryč, takové doprava, tady dole je Česka. Tak tu si s dovolením vezmem. Nic nebude, o, ještě pojď dostaneš. A, nebo dostanu já taky. Další ty, ježiši, zase dva týmy jdou jenom po nás, úplně jsem to viděl. Tady byl jeden týpek, ne? No ten už odešel. Odešel. Ten dostane, myslím, že jsem ho zabil já. Paráda, 7 gemů máme. Tady ještě penny, další. Nice, pěkně, pěkně, takhle se na to musí. 4 týmy ještě tady jsou. Máme 8 gemů, tady kaktus před náma. Společně s Legolasem. Mají jenom 4, vlastně Legolas měl jenom jeden. Já se vezmu toho kaktusa, ten mě už vážně štve tady. Ale ještě se taky trefí. 11 gemů máme, dobře, ty Nito, taháš. A já taky víceméně. A on nemá kámoše, on se mu respawnul, tak to pak chápu. Máme 14 gemů, bacha na to. O, pěkně, vlastně skoro na ránu ho zabil. Tak to jsem teď použil špatně. Můj rotačák. Nice. Můj kill to byl, aspoň něco. Tak jo, poslední dva týmy tady jsou. Myslím si, že to máme vyhraný. Nice, můj kill jen tak dostal. Easy. 17 gemů jsme měli oba dva, takže to byla celkem jednoduchá hra. Mirko, Riko, díky moc za hru. A tohoto byly teď poslední dvě dobrý hry, jako nemůžu se zlobit. 84 tokenů jsme dostali. Nice, 120 boxů máme, taky nice. Pěkně ty. To je úplně poprvé, kdo mi někdo pogratuloval v Brawl Stars. To si zaslouží i tady srdíčko, nejenom na YouTube. Ale jak teď bude téct úplně za mě. Jdi do prdel. No, Garfield. I tak jdi do prdel. Oh, no nic, já si myslím, že tady to by bylo asi všechno z tady toho videa. Možná bude kratší, nejsem si jistý, měli jsme tady dost her. A Karl je určitě dobrá postava, dobrý brawler. Určitě není to nic špatného, je to, jak jsem říkal, ze začátku nová mechanika, jo, prostě až se vrátí jeho kladívko, tak může zase útočit s ním. Jeho abilitka je taky úplně něco novýho víceméně. Jeho abilitka se mi zároveň hodně líbí, takže poslední dvou útocích jsme přišli na to, jak vlastně v podstatě funguje a tímhle tím videem se budeme na závěr učit, jestli bych doporučoval Karla. Určitě jo, já si myslím, že to bude podle mě super rare brawler, kterýho si budete muset nejvíc přát, protože tady to, ty světle modrý jsou Trophy Road Reward, takže to se nepočítá. Tady máme Brawlera, Daryla, Ricka máme, Super Ray, Penny, no Penny si určitě taky přejte, ale hlavně si přejte tady, když už tohleto Karla, protože já si myslím, že je unikátní. Asi můj nejoblíbenější Brawler ze Super Ray actually. A touto pomalu se i na závěr končí, pokud vám video líbilo, nezapomeňte určitě hodit like, pokud nezapomeňte určitě hodit like na odběr, hlavně ten odběr. No a Petráček a tady čmelák se s vámi loučí a říká zdar, Pary!